sa budeme výnimočne prihovárať takto po stola. Dnešnú prednášku by sme nemohli zorganizovať, keby sme nemali partnerov, a preto im chcem hneď v úvode poďakovať. Za finančnú podporu chcem poďakovať spoločnosti Netemba a European Investment Center. Za mediálnu podporu chcem poďakovať týždenníkom Trend a Týždeň. A za ďalšiu podporu spoluprácu chcem poďakovať hotelovú parku Denník. Naším hosťom dnes je významný multidisciplinárny vedec, český vedec, uznávaný vo svete profesor Milan Zelený. Multidisciplinaritu a komplexný prístup profesora Zeleného potvrdzuje aj to, že sa hlbšie venoval. Počuť ma dobre? Tak to je dobre. Že sa venoval systémovým vedám a biologickým, ekonomickým a spoločenským evolučným prístupom k fungovaniu organizácií a spoločnosti. Tento prístup je blízky aj učeniu Friedricha Hayeka, spontánneho poriadku, spoločenskej koordinácie a kultúrnej evolúcie. Práve aj s profesorom Hayekom náš vzácny host diskutoval osobne niektoré z jeho otázok z problému, takže mal s ním aj osobný kontakt. Predtým, než mu odovzdám slovo, mi dovolte povedať ešte o ňom niekoľko vied. Milan Zelený je profesor systémov riadenia na Fordham University v New Yorku a profesor podnikovej ekonomiky a riadenia na Univerzite Tomáša Bati v Zlíne. Špecializuje sa na viaceré oblasti, okrem tých, ktoré som spomenul, sa orientuje na oblasť stratégie, sústavu riadenia Baťa, riadenie znalostí, produktivitu práce, systémy podnikového riadenia, analýzu finančného portfólia a tak ďalej, pretože tých oblastí je naozaj veľmi veľa. Venuje sa tiež poradenstvu a koučovaniu manažérov a podnikateľov a v minulosti bol konzultantom viacerých vlád, viacerých podnikov, a to v krajinách vo všetkých kontinentoch, po celej Zemeguli. Profesor Zelený je autorom takmer 500 kníh. Článku. To som sa ale dopovedať, že kníh okolných 30. Iba 30 kníh. Naozaj, aj to je naozaj dosť plodný výsledok, čiže ale spomedzi jeho kníh, ktorých je iba 30, spomeniem napríklad Multiple Criteria Decision Making, Human Systems Management, Autopoiesis, The Theory of Living Organization a v češtine napríklad Cesty k úspechu. Milan Zelený je dlhodobo najcitovanejší český ekonom. Zároveň je zakladateľ a šéfredaktor časopisu Human Systems Management a člen redakčných rád ďalších prestížnych časopisov. Za svoju vedeckú činnosť získal mnohé ocenenia. Príkladom je oslavná 400-stranová zbierka na jeho počesť, ktorú vydala v roku 2007 Medzinárodná vedecká komunita, skrátene pod názvom Knowledge and Wisdom. Často prednáša na rôznych fórach po celom svete a dnes máme my príležitosť si vypočuť jeho prednášku. Verím, že všetci máte stíšené alebo vypnuté vaše mobilné telefóny, aby sme nerušene mohli počúvať jeho prednášku. A týmto už odovzdávam slovo jemu, aby prezentoval svoj príspevok o nových globálnych trendoch. Nech sa páči, pán profesor. Děkuji panu Gondovi za pozvání a děkuji taky za ten osobní úvod. A jenom bych chtěl vyjádřit, že skutečně je to pro mě podsta, abych se mohl v Bratislavě zúčastnit
takového sezení. Já jsem si vybral za téma, které se týká celkové krize světové a pokusím se vysvětlit, co se děje a proč použitím některých nových pohledů, které shrnuji pod názvem evoluční ekonomie. Celá ta myšlenka spočívá v tom, že ekonomiky se vyvíjejí jako každý přirozený systém, že se vyvíjejí evolučně a to znamená, že se posouvají jednosměrně dopředu, buď to k horšímu nebo k lepšímu, ale nikdy se nevracejí zpátky. Tak jako evoluce všech přirozených systémů. Současná ekonomika velmi často se věnuje cyklickým krizím a ty jsou založeny na předpokladu, že tam nastává určitý návrat k výkonnosti a ke struktuře, která byla před započetím té krize. Tento pohled nevede k žádoucímu pochopení a já se pokusím aspoň tedy heslovitě předložit jiný pohled na to, co se vlastně děje. Nebudu popisovat také určitě to, čeho jste si plně vědomi, že žijeme v době, která nemá svého předchůdce, která je poprvé v historii vlastně lidstvem hodnocena. Vidíte, že převládá celková nejistota bez ohledu na společenské uspořádání, politické zaměření, ekonomickou výkonnost. Vidíte, že ve všech zemích lidé jsou víceméně dnes a denně v ulicích, když tam nejsou fyzicky, tak tam jsou mentálně. Celkově vyjadřují nejistotu, nespokojenost, vybírají si určitá témata, proti kterým protestují, ale já bych chtěl říct, že v podstatě to jsou jenom symptomy mnohem hlubšího pohybu, který se tady budu snažit definovat. My nemůžeme pochopit, co se děje a proč, tím, že se budeme zabývat symptomy. My musíme hledat příčiny. Jestliže lidé nevědí, co se děje a proč, zrůstá nejistota, zrůstá nespokojenost a lidé jsou v ulicích. Jestliže jim politici a média neumí dostatečně vysvětlit, co se děje a proč, nebo jestli neví sami, co se děje a proč, tak potom ta nejistota se znásobuje, protože ti lidé nenacházejí správné vysvětlení a správné odpovědi. Ještě k tomu, v dnešní době není možné se soustředovat pouze na svoji vlastní společnost nebo na svoji vlastní ekonomiku. Dneska skutečně to, co se děje v ostatních zemích, někdy i vzdálených, už je i naším zájmem. Žijeme v globálním světě, všechno je propojeno a my se musíme snažit pochopit něco, čemu bych řekl kontext doby. A ten kontext doby nezjistíme a nepoznáme tím, že budeme studovat problémy Slovenska nebo že budeme studovat problémy Česka, ale musíme se podívat, kde vznikají ty pohyby. Možná vám neuniklo, že nejvíce takzvaná krize postihla země, které jsou nejvyvinutější. Spojené státy, Japonsko a západní Evropa. Už to je zarážející. Proč by měla krize vznikat tam, kde je ten stát nejvíce vyspělý, kde ekonomicky je nejsilnější a kde i společensky se zdá, nebo zdálo, že ty země jsou relativní rovnováze. Ukazuje se, že tam skutečně se dá a ta krize podepisuje nejsilněji. Proč to tady všechno je? Za
posledních 20-30 let jsme měli několik krizí, minimálně 20, které mají ten cyklický charakter. To znamená, ta horní linie ukazuje normální zaměstnanost a teď v krizi dojde k poklesu a po určité době k návratu zpátky nahoru k tomu normálu. A vidíte, že ty krize, které probíhaly, některé jsou velmi mělké, velmi krátké, ale jak ten čas jde, tak se prohlubují a protahují, až ta poslední tam nahoře, myslím, že má trvání 42 měsíců, než se to vrátilo zpátky. To byla ta krize v roce 2001 až 2005. Ta naše současná krize od roku 2007, vidíte, že to má jiný průběh. To je ten malej poslední. Ona spadla mnohem hlouběji a její návrat normále není nikde naznačován. Proto mluvíme o takzvaném písmenu L. A ona se pohybuje nahoru a dolů, ale pohybuje se v podstatě kolem nové, mnohem nižší normály, o nějakých 6 až 8% té zaměstnanosti níže. Výhled celkový, je mě prosím vás dobře slyšet? I vzadu? Děkuji. Výhled celkový minimálně z dnešního pohledu je, že těch 8 let, které jsme už prošli, minimálně stejný počet let bude tato stagnace trvat, ale já ukážu, že je to ještě složitější než to. Čili, když se podíváte opatrně na tohle, tak se musíte ptát otázku, proč to je? Proč ty krize v posledních 20 letech, 30 letech jsou hlubší a delší? To napovídá, že tady je nějaký jiný faktor, že to není jenom náhodné rozdělení chování těch krizí, ale že je tady jaksi příčinný faktor, který způsobuje toto prodlužování a trvání tak, že už probíhá posledních 20-30 let. A to je pravda. A poslední krize je jenom jednou z manifestací celkové hlubší transformace. Zároveň nám probíhá, tady jsou údaje z USA, já schválně uvádím míru zaměstnanosti a ne míru nezaměstnanosti. Míra zaměstnanosti znamená, kolik z práce schopného obyvatelstva, kolik lidí procentuálně zaměstná. Vidíte, že před recesí 2008 už to stagnovalo a klesalo, po recesi to začalo klesat mnohem ostřeji. A dneska v roce 2014 v USA máme nejnižší míru zaměstnanosti od roku 1978. V době v roce 1978 začaly vstupovat ženy do pracovní síly v USA masově a ta míra zaměstnanosti se zvedla, ale dneska se už to zase vyrovnalo a ta míra zaměstnanosti klesá. Čili nejde o to, kolik lidí je nezaměstnaných, ale jde o to, kolik lidí je bez práce. Být nezaměstnaný znamená, že jste v registrech státní podpory a že máte minimálně 2-3 roky ten status toho nezaměstnaného. Když si nenajdete do 3 let práci, nebo když prostě vám ta podpora vyprší, tak se stáváte bez práce. Čili být nezaměstnaný a být bez práce jsou dva zcela rozdílné ukazatele. Nezaměstnanost klesá proto, že je stále méně lidí v pracovní síle a můžete si i mentálně představit, že může být nezaměstnanost velmi nízká, třeba blízká 1%, 2%, ale lidí bez práce může být 90%. A jestliže nám média a politici nebudou ukazovat tyto statistiky, aby jsme viděli obě strany, tak budeme zavedení
klasických, poměrně velmi známých ekonomů amerických, které jsem tady nejmenoval, jak se dívají na tu současnou krizi. K říká válka, financování negativního společenského produktu. Negativní společenský produkt znamená válka, to znamená ničení. To je cesta z dlouhodobé krize. Kdyby nás měli napadnout mrťané, tahle recese by skončila do 18 měsíců. A kdyby se ukázalo, že mrťané neexistují, tak je to stejně jedno, protože už by nám bylo lépe. A ten druhý mu říká, tak je třeba Orsona Wellese, to byl falešný rádiový přenos, který v New Jersey říkal, že nás napadli mrťani. A lidi vyběhli do ulice a začali panikařit. On říká, no já mám spíš na mysli epizody z televizní Twilight Zone, kde vědci předstírají hrozbu mrťanů, aby dosáhli světového míru. Prosím vás, takhle se baví špičkoví ekonomové o recesi. A nejenom špičkoví ekonomové, špičkoví světoví ekonomové o recesi. Tohle jsem si nevymyslel, takhle to proběhlo v televizním pořadu. Dodnes někteří i naši ekonomové tvrdí, že válka, že druhá světová válka skončila velkou depresí. Kdyby to bylo takhle jednoduché, tak já bych měl výborný dokončení. Každých 5 let Japonsko, Amerika a západní Evropa zinscenují v Pacifiku válku. Tam potopí všechny svoje tanky, lodě, bombardéry, bomby, letadla, námořníky samozřejmě odvezou v klidu na pobřeží a tam za zvyku národní hymen a ohňostrojů oslaví konec války. A začnou zbrojit a za 5 let bude další válka. A tak bychom nikdy neměli recesi podle tohoto způsobu myšlení. Takže Klaumiáda 2 stačí opravit magneto, což je generátor elektrický, v ekonomii nedostatečná poptávka a automobil, to znamená ekonomika, zase pojede. Tady je důležitý, že ekonomika je přirovnávaná k automobilu, tudíž ke stroji, a že stačí teda ji rozjet nějak, nastartovat a tak dále. A ten druhý mu říká, nikdo nikdy ještě nedělal to, co je třeba udělat. Jak věřit, že USA udělá něco, co nikdy předtím neudělal? A odpověď je, no, přechod od nepředstavitelného k nevyhnutelnému může být velmi rychlý. Každá strana se musí vzdát své ideologické agendy. Příští velká věc, the next big thing, přijde z USA. Opět, není to vymyšlený, není účelem pobavit, ale je to Klaumiáda. Takhle se nedá o ekonomice debatovat, protože to vůbec nic neříká o příčinách, vůbec nic to neříká o tom, jak jsme se do té recese dostali. A říkat, že stačí opravit magneto, to skutečně už hraničí s iracionální Klaumiádou. My vidíme v ekonomice, dva základní trendy. Jeden je transformace, což je vyčerpání tradičních hospodářských sektorů z hlediska zaměstnanosti. Jinými slovy, kdysi byly všechny společnosti agrární a dneska třeba v Americe zemědělství je zaměstnáno 0,5% celkový pracovní síly. To je to vyčerpání zaměstnanosti v daném sektoru. A druhý takový závažný trend, já ho nazývám metamorfóza, protože on nemá nějaký ustálelý výraz, to je přesun od globalizace, která už dosáhla maxima, já vám vysvětlím proč, k lokálnímu, regionálnímu pojetí hospodářských aktivit. Tyto trendy, velmi základní a zásadní, probíhají historicky v
celou historii evoluce hospodářských systémů. Nejdříve se ekonomiky posunuly z dominance zemědělství na průmysl, takzvaná průmyslová revoluce, že jo? A po druhé světové válce se průmysl z hlediska zaměstnanosti začal snižovat díky automatizaci, strojům, mechanizaci. A objevil se sektor služeb a tak dále. Čili to je ta transformace. Ta současná krize probíhá, a to vám ukážu, probíhá současně a paralelně s takovouto transformací. My nemáme nástroje v ekonomice, ani v politice, ani ve společenských vědách, které by uměly bezpečně rozlišit, jaký jev patří té transformaci dlouhodobé a jaký jev patří té nevyhnutelné evoluční transformaci. Když lidé prožívali industrializaci, oni nevěděli, že prožívají industrializaci. Prostě ztráceli práci v zemědělství, museli si hledat práci ve městech, tam prostě bojovali proti strojům a byli v celku nešťastní a nevěděli, co se děje a proč. A z toho vznikla francouzská revoluce, vznikla z toho občanská válka v USA a tak dále. Čili my jsme tak hluboce ponořeni do toho, v čem žijeme, že nevnímáme přesně, co se děje. A když neumíme rozlišit, co patří, protože pokles zaměstnanosti třeba může být součástí cyklické krize a zároveň součástí dlouhodobé transformace. Když to neumíme rozlišit, tak užíváme nástroje, které jsme užívali na krize a užíváme je proti transformaci, která je v podstatě spontánní, nevyhnutelný následek růstu produktivity práce. A pak se divíme, že naše nástroje, které mohly fungovat před 10-20 lety na dlouhodobé cyklické výkyvy, najednou nefungují a jsme v 8. roku a máme, aspoň v USA, máme úrokový míry na nule a miliardy a miliardy dolarů pumpujeme do ekonomiky každý měsíc. Takže nástroje prostě nemohou fungovat, protože tady není jenom ta krize, není jen ten výkyv, ale je tady hluboká změna v celkové ekonomické struktuře. Tady to máte na obrázku. Každý ten sloupec je celková velikost pracovní síly. 100%. A tohle je americký vývoj, ale to probíhá stejně ve všech zemích, jenom s různou rychlostí. Prostě ten první sloupec, to je celá zemědělská společnost před průmyslovou revolucí. A vidíte, že prostě růstem produktivity práce se nám podařilo vyrobit stejný počet žádaný množství potravin s menším počtem lidí. To znamená, že ten modrá část lidí zaměstnaných v zemědělství klesla a v té pracovní síle se objevil prostor. A ten prostor ti lidé byli bez práce. A ti museli někam přejít. A přešli historicky do toho červeného, a to je průmysl. A tak vidíte, že ten druhý sloupec už ukazuje vznik průmyslové společnosti a pokles té zemědělské společnosti z hlediska zaměstnanosti. Třetí sloupec vidíte pokles zemědělské zaměstnanosti, růst průmyslové. Ale nakonec vidíte, že se objevil růst produktivity nejenom v zemědělství, ale i v průmyslu. To znamená, že se začaly vyrábět stroje pro výrobu strojů a počet lidí zaměstnaných v průmyslu od druhé světové války ve Spojených státech začíná upadat. Objevuje se prostor, to je ten zelený, a to je sektor služeb. Ten sektor služeb se začíná rozšiřovat, tak jak ostatní sektory klesají v procentu zaměstnanosti na těch 100%.
Absolutní velikost zaměstnanosti tady není důležitá, protože mě jde čistě jenom o ty procenta. Poslední sloupec ukazuje, tam už nevidíte tu modrou barvu, zemědělství 0,5% už se nedá graficky zachytit. Červená barva průmysl asi 15%, protože klesá velmi nepatrně. Zelená maximum, když jsem začal v New Yorku učit, bylo 80% zaměstnání ve službách, dneska už je to 70%, klesá to procedou. Klesá to díky internetu, počítačům, komunikacím, všem možným věcem, který vidíte, jak se organizuje ta společnost. Čili vzniká tam nový prostor v těch 100% pracovní síly, to je ta fialová barva, a to je státní zaměstnanci. A tam jsou taky nezaměstnaní, protože nezaměstnaní jsou zaměstnanci státu po určitou krátkou dobu. A tento poslední, můžeme říct, čtvrtý sektor nemá možnost se rozvinout do těch rozměrů, jako předtím zemědělství, průmysl nebo služby, protože on je v podstatě sektorem spotřebním. On v podstatě používá pouze prostředky vybrané na daních z těch 3 předchozích sektorů. Proto v Americe dosáhl maxima zaměstnanosti a nezaměstnanosti v tom 17%, a dál nemůže se rozšiřovat, protože už na to nejsou peníze. A nepřetržité zvyšování daní z těch produktivních sektorů je omezeno také, takže ten sektor státní se začal věnovat zadlužování. Dneska nejzadluženější země na světě nejsou Řecka. Nejzadluženější je Japonsko, Spojené státy a západní Německo. Proč? Protože se snaží bojovat proti poklesu zaměstnanosti tím, že si půjčují. A doufají, že v budoucnu se to všechno zvrátí, že nastane růst a že nějakým způsobem splatí. Zadlužení Spojených států nemůže nikdo s rozumným myšlením splatit nikdy v budoucnosti. Zadlužení Spojených států se vyřeší jednou prostě jenom tak, že se natisknou nový peníze a že to zaplatí v podstatě spotřebitelé. A teď hlavní moment. Tyhle ty 4 sektory, které jsem popsal, jsou jediné sektory, které můžou lidé ekonomicky provádět. Buď to budou produkovat potraviny, zemědělství, nebo budou vyrábět věci, průmysl, jakékoliv. Od koňských povozů až po meziplanetární letadla. Dělat věci, nebo budou poskytovat služby. To je to, co dělám teď já, že přednáším, nebo to je, když jdete k voliči, a tak dále. A nebo nebudou dělat nic. Budou konzumovat to, co vyrobili předchozí. Žádný pátý sektor není. Jinými slovy, my nemáme před sebou pátý sektor, který by pohltil tu zaměstnanost, kterou jsme ztratili pomocí evoluce přes rostoucí produktivitu. A to je ten problém, ve kterém se potácíme. A to je ten problém, který, když nepochopíme, když neuděláme diagnózu, tak nebudeme vědět, proč se to děje, proč to tak dlouho trvá, proč nevíme, co se děje a proč naše úsilí, které se v podstatě týká jenom buď to stavění hladových zdí nějakých uměle vymyšlených prostě projektů, anebo pumpování peněz, které tiskneme, pumpování do ekonomiky. Takže kdybych to zjednodušil, tak ten poslední sloupec vypadá izolovaně takto. Dole vidíte to země
prudce klesá. Technologie, které dneska fungují v zemědělství, jsou neuvěřitelné. V zemědělství se dá řídit v podstatě přes GPS od takového malého monitoru. Ta červená hospoda, ta druhá, průmysl, zaměstnanost taky klesá. Díky automatizaci, díky robotům a všem ostatním technologiím. I tady české firmy, které konzultují, jezdí do Ameriky a vracejí se s automatickou, vracejí se s roboty, vracejí se s drony a ostatními technologickými. Nahoře ta státní, ta fialová, ta klesá taky, ale já jsem ji udělal jako směrem nahoru, jo, že se snižuje její podíl. A proto se tam v té pracovní síle, která je 100%, se otvírá u všech vyvinutých zemí a stále více i u těch, které se vyvíjejí, se otvírá prostor. A ten prostor, jak jsem řekl, nemůže být sektor, protože máme jenom ty 4 sektory. Takže proto je tam ten otazník. A tohle je vlastně ta výzva, že se tady chystá už nejenom transformace, ale to, co jsem nazval metamorfózu. Ti lidé, kteří jsou v tom šedém otazníkovém sektoru, oni nezemřeli, oni nebyli vyslaní na Mars, oni existují, oni žijou mezi námi. A otázka je, co dělají a jak to dělají a jakým způsobem se přizpůsobují k té nové situaci. Takže tady si můžete představit ta metamorfóza, jakože transformace, kdybych vzal nějaký živý organismus, tak transformace je, když ta housenka začne prostě z fáze do fáze a neustále se krmí a roste a roste a roste, až už dostane takový ten poslední fázi, kdy je opravdu překrmená a tlustá a najednou se zakuklí a z ní vyleze ten šedý otazník a to je motiv. To je metamorfóza. Ta ekonomika má jiné vlastnosti a vychází z jiného způsobu řešení problémů potravin, problémů výroby, problémů služeb i problémů státu. Tak jo, jenom abyste věděli, když se zamyslíte nad jakýmkoliv ekonomicko-společenským problémem z hlediska té evoluce, tak začnete chápat, co se vlastně děje a proč je to tak, proč to tak odpírá jakékoliv tradiční běžné řešení. Ta metamorfóza se dá nazvat deglobalizací. A tady máte důvod, proč první musíte vidět, co je globalizace. Globalizace znamená, že růst světového HDP, to znamená celkové vyrobené hodnoty světově, roste zhruba rychlostí 3,5% ročně. Ale růst obchodu roste 8% ročně. To znamená, že ta vytvořená hodnota mnohokrát přechází přes hranice a započítává se do celkového růstu objemu. A tomu se říká globalizace. Čili čím vyšší je obchod oproti celkové hodnotě, to znamená, tím více částí té hodnoty se převaluje ze země do země a někdy i několikrát, že jo? A říkáme tomu globalizace. V posledních 2-3 letech se tento historický fakt zvrátil. A poprvé v historii lidstva, nebo nechci říct lidstva úplně, poprvé v historii moderní společnosti, ten růst HDP celkový je vyšší než celkový růst obchodu. To znamená, že stále méně a méně hodnoty přechází přes hranice a naopak je spotřebováváno uvnitř hranic. Jestliže velkou roli na tom mají veliké ekonomiky,
ekonomiky, jako třeba Čína, Indie, Brazílie a tak, které se začínají soustředovat na svůj vnitřní trh. Tomu můžeme říkat deglobalizace. Jestliže se snižuje ten přeshraniční pohyb a ty přeshraniční toky vyrobených hodnot. Zároveň doprovodně s tím probíhá pokles investicí v zahraničních aktivech. Ještě před rokem 2008 to bylo více než 50%, dneska už to kleslo po 40%. Už jenom málo zemí se snaží nějakými způsoby ty investice do zahraničních aktiv zvýšit, ale většinou to jde dneska už jenom tím, že dáváte ohromné daňové výhody a ohromné prostě jaksi ústupky a výhody a že vlastně prodáváte to svoje území za stále větší a větší ústupky. Jinak už není v deglobalizačním světě, už není ten prostor pro investici zahraničních aktiv silný. Jediná vláda, která tohle poznala už asi před 5 lety, o které já vím, je bohužel vláda pekinská, která už asi před 5 lety toto pochopila a do svých bílých strategických záměrů dala větu: zlatá éra globalizace končí. Ani Amerika, ani západní Evropa, ani Japonsko dokonce ještě nedokázali analyzovat tyto statistiky a neuvědomují si, nebo nechtějí si uvědomit, že éra globalizace končí. Naše řetězce globální se stávají neúnosný, stávají se příliš složitý, stávají se drahý, my nevidíme do nich, my nevíme, odkud pochází produkty, jakou mají kvalitu, jaký mají složení. Ty řetězce jsou lehce napaditelný, lehce podléhají různým epidemiím, lehce podléhají teroristickým vlivům. Prostě už v zájmu uchování určitých standardů a určitého klidu se stává a děje opak, že ty zahraniční řetězce snažíme se teď zkracovat. To znamená přivádět výrobu a produkci co nejblíže ke konečnému spotřebiteli. A to už je ta deglobalizace a snaha o relokalizaci. Zároveň s těmito základními projevy, které jsem tady popsal jako nevyhnutelný evoluční proces, probíhá celá řada doprovodných jevů, se kterými budete více obeznámeni, protože se objevují ve vašem procesu. Ale jejich prapříčinou jsou tyto makropojevy, které jsem tady zmínil. Tyto jevy, které tady jenom krátce popíši, jsou jakýmisi výsledky nebo následky ve specificky mikroekonomických podmínkách, se kterými jste obeznámeni. Těchto doprovodných jevů a trendů je veliké množství. Já sám pracuji asi na 30 různých takových trendech, ale vybral jsem 5 velmi závažných. První je desintermediace, vyloučení mezičlánků. Jinými slovy, s čím se setkáváte v dnešní ekonomice, že díky novým technologiím, novým znalostem a nové organizaci ekonomických činností stále méně mezičlánků potřebujeme pro uspokojení svých potřeb. Jako příklad si vemte, když si něco zařídíte na internetu, tak vyřídíte mezičlánky nějakých cestovních agentů. Když si to najdete do bankomatu, tak vyřídíte mezičlánky bankovních agentů. Kdykoliv si něco zařídíte, třeba když cestujete na kiosku nebo tak prostě letištní agenti, jejich zaměstnání klesá. Já dneska letím z Ameriky do Prahy nebo opačně a vlastně s nikým nekomunikuju. Já dostanu palubní letenku přes internet, že jo,
přijdu na letiště, tam jsou kiosky a zavadadla mám už taky ohlášený, tak ty jenom tam dám a když mám jinak papíry v pořádku, že tak já vlastně s nikým ani nekoupím. To bývalo úplně opačně. Do Ameriky přiletím, to je jenom na okraj, jsem přiletěl poprvé na jaře, jako zpětně, a namísto dlouhých frontů u policejní kontroly pasu a u celní kontroly, tam bylo ohromná místnost plná monitor, plná kiosk. Všechno mělo takovou modravou tvář, jak ty monitory v Modravě. A když se postavíte k tomu monitoru, tam stečíte pas. Ptají se vám nějaké otázky, vy je vyťuknete, zodpovíte, řekne vám to, až se usmějete, tak se usmějete, vezmete fotku, že jo. Vyřídí, zkontroluje, dá vám papír z vašich fotografií a ze všemi těmi a jdete tam. Kde jsou všichni ty policajti? Kde jsou všichni ty celníci? Možná jste viděli někteří z vás na Slovensku český film Vratné lahve. Tam je krásná metafora. Jo, ten penzista, ten hrdina se přivydělává v penzi tím, že bere vratný lahve a najednou se objeví samočinný přijímač vratných lahví. A on proti tomu bojuje nějaký čas, snaží se to sabotovat, samozřejmě to je nesmysl. Tak to je metafora. Druhý je, a tomu jste taky nikdo neuniknul, jo, samoobsluha, self-service, do it yourself a tak dále. Já tomu říkám outsourcing to customer. To je převádění tradičních aktivit, které někdo dělal pro vás. Dneska si je děláte sami. Že jakákoliv self-service a samoobsluha je, že vy sami se stáváte uspokojovatelem vašich vlastních potřeb. Čili je to velmi rozšířené a lidi si nikdy neuvědomují, že to je úplně nový přístup k uspokojování potřeb zákazníků. Vy to znáte nejlépe v Česku z těch benzinových stanic, protože oni jsou téměř 100% samoobslužní, anebo to znáte z bankomatu, že jo, který se rychle rozšířili. Já vám můžu říct, že já jsem ze státu New Jersey a stát New Jersey nemá ani jednu benzinovou stanici, která by byla samoobslužná. Proč? Protože stát je pod vlivem lobby vlastníků těch benzinových stanic a zákonem zakazuje samoobsluhu, protože to narušuje zaměstnanost těch obsluhujících personálu. Takže vy nemůžete čekat, že tyto trendy, desintermediace, samoobsluha a tak dále, budou podporovaný politiky a státy. Třeba v USA máme velikého vynálezce Elona Muska, který vytvořil velmi úspěšný elektrický vůz, který se jmenuje Tesla. A on taky vymyslel desintermediaci. On ho chce prodávat přímo zákazníkům. Vezmete článku dealera. Ve státu New Jersey zakázali prodej Tesly. Proč? Protože opět politické vlivy. Čili pak mluvíme o svobodném trhu, že jo? Když vlastně v dnešní době stát intervenuje tak silně, v Texasu provedli to též. V Texasu dokonce šli lidé do ulic placení těmi dealery, aby demonstrovali proti elektrickému vozu pana Elona Muska. To už jsou věci, které známe jinak jenom tak nějak z historie, kdy zoufalí dělníci házeli dřeváky do strojů, že jo, ty svoje saboty a vzniklo nám slovo sabotáž. My máme dneska tu sabotáž prováděnou státem. Stát se neumí podívat do budoucna. Stát se jenom dívá zpět a jenom nám slibuje, že příští rok všechno bude lepší a že už jsou náznaky toho, že se to zlepšuje. A ten příští rok už trvá 8. rok.
vstupujeme do 8. roku příštího roku. Takže už není možný jenom tak to prostě brát, je nutný se zajímat o to, co to všechno způsobuje a proč. Třetí je takzvaná masová kustomizace. Stále více si lidé žádají, aby produkty byly individuální, aby byly šitý na míru, aby odpovídaly jejich preferenci. Už nechtějí jenom hromadnou výrobu, masovou výrobu, aby všichni měli všechno stejné. Čili tahle individualizace nahradila masovou výrobu. Ty individualizované výrobky nejsou dražší. My dneska máme technologie, které umožní vyrobit 1000 kusů každý jiný ve stejných nákladových relacích jako 1000 kusů všechny stejný. A co je vůbec základním průlomem masové kustomizace, že jestliže někomu šijete na míru, tak to znamená, že vy musíte ten produkt nejdřív prodat a pak teprve ho vyrobíte. Tradiční přístup je, že první vyrobíte a pak se to snažíte prodat. Takže tohleto je starý, já taky studuju hodně Batí, tohle je starý sen Tomáše Batí, který vždycky v takových soukromých vlkách říkal, já bych tak chtěl, abych vyráběl jen to, co už je prodáme. A proto taky si držel ty svoje obchody a jelikož nebyl internet a nebyly žádný jiný takový systémy, tak on skrz ty obchody vlastně se dozvídal, co ti lidi chtějí a vlastně chtěl se dostat do tohoto stavu. Čtvrtý základní takový doprovodný je, že nastává reintegrace práce, úkolů a znalostí. To znamená, že namísto, aby jsme měli dělbu práce, aby jsme dělili práci na co největší počet úkonů, tak integrujeme zpět do větších a větších celků. Namísto, aby jsme navrhovali produkty, které mají tisíce komponentů, nebo i 10 000 komponentů, tak navrhujeme produkty, které mají co nejmenší počet součástí. A zároveň i znalosti samozřejmě. Jestliže pracuju na lince, kde je 1000 různých operací, no tak ta moje znalost je úžasně omezená, protože znám jenom jeden pohyb nebo jeden úkol. Tak ta reintegrace znamená, že skutečně se nám mění technologie, že se nám mění vůbec způsob výroby i spotřeby. Když si vezmete klasický automobil Toyota, dneska tak má asi 40 000 různých součástí. Když si vezmete Elonův elektrický Tesla, tak ten má asi 20. To jsou všechno moduly, které jsou prostě jenom daný dohromady a samozřejmě kromě kol, 4 kola pořád ještě potřebuje. Já když jsem byl mladý profesor, tak si pamatuju, v Americe byly IBM prodávalo elektrické psací stroje a byly reklamy a říkali, náš psací stroj má 5000 různých součástí. Svět je div se. A Japonci, ten má jenom 500. Úplně pomílený pohled na svět. Samozřejmě, když vezmete 5000 součástí a takhle s nimi třepete, nebo když vezmete Toyotu ze 40 000 součástí a takhle s tím třepete, tak se nedivte, že se odvolává víc automobilů dneska, než se vyrábí. A když vezmete stroj, který má pár součástí, proto jsou ty laptopy tak spolehlivý. Ty první laptopy, tam se furt něco točilo, vrčilo, bylo to v pohybu. Dneska je to všechno integrovaný a dneska prostě laptop v podstatě vám funguje, pokud se chováte slušně. Za pátý, skutečně nastává pohyb od informací ke znalostem. My jsme zatíženi takzvanou informační společností a opomíjeme důležitost a závažnost znalostní společnosti. Co jsou informace? Informace jsou vždy určitý popis
nebo čísly, nebo statistikami, fotografie, všem možným. To jsou všechno informace. Znalost znamená provedení té akce samotné. Čili já, když řeknu, že umím lyžovat, no tak vy určitě mě neskočíte na to, když řeknu, já jsem přečetl 5 knih o tom, jak se má lyžovat. Že mám informace, to je samozřejmě. Ale jestli umím lyžovat, když řeknete, tak vylez na ten kopec a sjet, ukáž převed. Já můžu číst kuchařské knihy, já mám celou sbírku u nočního stolku, já si rád čtu, ale neznamená to, že umím vařit. Že? Čili znalost znamená, že umím koordinovat akci tak, abych dosáhl nějakého výsledku. Zatímco informace znamená, že jsem nějaký popis získal, který mi dává nějaký návod, ale já to nemám ještě v té praxi. Potvrzené. Dnešní svět nepotřebuje informace. Dnešní svět poskytuje informace z celosvětového masivního pohledu v podstatě zadarmo. Dneska jsou informace komodita. Dnešní svět potřebuje znalosti. Dnešní svět potřebuje lidi, kteří něco umějí, a ne kteří o něčem něco vědí. A tohle je třeba do vzdělávacích systémů prosadit, aby jsme učili lidi, jak teda vařit tu pekinskou kachnu, a ne jak číst to pekinský kachnu. A to též jde pro podnikání. Podnikat, já nemůžu se naučit řídit podnik tím, že budu číst o tom, jak se má řídit. Já musím řídit. Čili to propojení s tou informací, s tou teorií a s tou praxí je dneska potřebné více než kdy jindy. Proč? Protože změna akceleruje. Protože informace mají krátký poločas rozpadu. Dneska, když získáte nějakou informaci, tak za půl roku zjistíte, že už není platná, že už nefunguje. Já studentům říkám v New Yorku, na začátku kurzu vás začnu něco učit, ale ke konci kurzu to budeme všechno měnit, protože ta informace se mění. Čili informace nemá cenu střádat. Maximálně pro nějaký televizní show, kde se lidi ukazují, že jsou něco jako encyklopedie. To není na nic. Že? Takže opravdu ten popis a ty moderní podniky už dneska nechtějí, aby přišli lidi s informacemi. Protože oni vědí, že za 2, za 3 roky, než ty lidi se dostanou do nějaké situace, že ty informace budou plněny. Oni chtějí, aby měli základní schopnosti, jak rozhodovat třeba, jak pracovat v týmu, jak uvažovat logicky, jak rozpoznat příčinu následku a neplíst si, jak rozpoznat symptom od příčiny, jak udělat diagnózu a tak dále a tak dále. A hlavně moderní vzdělávací systém by měl učit už malé děti, ale hlavně prostě ty střední děti by měl učit, které problémy ještě nejsou vyřešeny, ať už v lokalitě nebo v zemi, anebo ve světě vůbec. To, co ještě není vyřešeno, to bychom měli učit děti. Aby když dospějou, aby měli prostě ten pocit, že tady jsou nové příležitosti, tady jsou nová řešení. A ne je učit o tom, co kdysi, kde si někdo vyřešil v úplně jiné době a v úplně jiném kontextu. My se můžeme učit z minulosti, já nejsem proti tomu, ale učíme se jenom takové věci, jako že je potřeba vytrvat a že je potřeba se nevzdávat a že je potřeba mít západ, to všechno beru. Ale specificky ten, kdo dělal ten automobil, to už se nikdy nebude opakovat taková situace, aby jsme šli z kurského přežení k automobilu. My máme úplně jiný problém. A naše vzdělávací systémy, a ne u nás, po celém světě, velmi málo se věnují tomu, aby vedli studenty k tomu, k pochopení nevyřešených problémů. My máme tolik nevyřešených problémů, že nevíme, co s tím, a posíláme na ně miliony vzdělaných lidí, kteří také nevědí, co s tím. To je
účastníka, já už jsem o tom mluvil, prostě svobodný trh má dva aspekty. Jeden trh a cílem trhu je chránit toho účastníka trhu. Ochránit ho před zlem, ochránit ho před podvodem, okradením, manipulací. A druhý zase má za úkol umožnit mu, aby se rozběhl, aby nebyl zbytečně omezován a tak dále. Podstatou svobodného trhu je, že obě strany, které se účastní nějaké transakce, musí do té transakce vstupovat dobrovolně a s tím, že obě budou mít benefit. Jestliže jedna strana jde do mínusu a druhá do plusu, no tak to není žádná transakce svobodného trhu. Nikdo by dobrovolně nestoupil do transakce, když by prohrál. No a jestliže já zakryji ten benefit pro ty dvě strany tím, že podvedu, nebo zalžu, nebo zmanipuluju, no tak ten člověk vstupuje do té transakce sice na povrchu dobrovolně, ale z neznalosti. A to není svobodný. To je to, čemu říkám trh volný. Jo, to znamená svoboda toho, že vám každý může dát po hlavě, když se to zachce. Ale svobodný trh znamená, že budete ochráněni proti tomu, aby vás někdo zachoval. Čili regulace svobodného trhu je nutná. Je nutná pro ochranu účastníků tak, aby nebyli podváděni, aby nebyli okrádáni, aby byl průhledný, aby smlouva mezi dvěma stranami neměla drobný tisk, kde je všecko popřeno, všecko podvedeno a všecko uvedeno na úplně jinou pozici. Není třeba tyto podvody dělat. Smlouva by měla být průhledná pro všechny. A samozřejmě, jestliže to tak není, jestliže se dá manipulovat a podvádět, potom stát toho může využívat a provádět intervence, že zvýhodní jednu stranu oproti druhé straně, že zvýhodní jeden podnik oproti druhému podniku, že teď to všichni znáte, já to nemusím popisovat. Korupce je v podstatě intervence. A regulace. Já vám řeknu regulace. Ani jeden podnikatel proti tomu nic nenamítá. Třeba žádné jedy v potravinách. Regulace. Žádné jedy. Žádné jedy v barvách pro dětské hračky. Bez problémů. Platí to pro všechny, žádný není znevýhodněn nebo zvýhodněn. Je to normální pravidlo, kterému se ve svobodném trhu každý rád podřídí. Protože co bychom to byli za společnost, kdybychom se navzájem trávili. To bude jako metafor. Samozřejmě, že se to dá přehnat, ale nejhorší není ani takto přehnání jako ta intervence. Intervence je přímá deformace trhu. Jestliže deformuje trh, trh mě nemůže signalizovat správně svoje ceny, svoji kvalitu, svoji hodnotu a já jsem zase v situaci, že nevím, co se děje a proč. A největší zločin je, když ty drobné tisky, které nejsou uváděny na smlouvách za žádným jiným účelem, než zavést toho účastníka, že jsou v některých zemích podporovány ústavním soudem. To už je potom opravdu závažné. Já se domnívám, a to je ta poslední věta, současná krize vznikla na průsečíku nedostatečné regulace, to znamená buď to regulace, která nedává pravidla stejný pro všechny, anebo neumí ochránit děti před jedovatými látkami a tak dále. A přebujela intervence státu do tržních transakcí. Čili prosím vás, rozlišujte mezi regulací a intervencí. Intervence je negativní. Intervence je porušení normálních
jestliže chceme někomu pomoci, my to můžeme dělat přímo, jestliže chceme někoho dostat z těžké situace přímo a nemusíme deformovat celý tržní systém. Takže to je jenom na okraj, že je třeba rozlišovat mezi trhem svobodným a trhem volným. V dnešní době bohužel trh volný převládá nad trhem svobodným. A je to díky intervenci státu. A Američané tomu říkají the Great Deformation. Tohle je kniha, která vyšla před 2 lety, velmi závažná. The Corruption of Capitalism in America. Autorem je David Stockman. To není jen tak někdo, to je prostě člověk, který řídil celý rozpočet za Reagana a uzavírá. Keynesiánské a monetaristické intervence státu do ekonomiky způsobily deformaci svobodného trhu a korupci kapitalismu v Americe a ostatním vyspělém světě. Takže někteří lidé říkají, tohle je selhání kapitalismu, tohle je propad kapitalismu. Kapitalismus je přirozený spontánní systém, on se nemůže jen tak sám bránit. Tohle on se dá narušit necitlivými, neuváženými a politicky motivovanými intervencemi. A ten Stockman tohle vyjádří. Nemyslete si, že je to povinná četba dnešní politické sféry ve Spojených státech. Naopak, dělají všechno proto, aby se k tomu nemuseli vyjádřit. Ale zase výhoda v Americe je, že ty věci jsou a že se o nich mluví a tak dále. Great Deformation, velká deformace. My jsme si to sami přivodili tím, že jsme, pamatujete si na ten graf, kde se nám objevuje v tom posledním sloupci ten stát. To je to, co vlastně přivádí stát do té ekonomiky. Dneska máme politiky, kteří nám vůbec už nepotřebují ekonomy. Když jste někdy slyšel nějakého ekonoma, který něco vysvětloval. Oni mají ekonomy, kteří jsou členy strany a kteří prostě jedou podle stranických maršrutů. Takže dneska politici si berou sami na sebe pohled, kdo tady bude u nás podnikat, oni ho nalákají, že ho přivedou, dělají takzvanou ekonomickou diplomaci, vozejí vás a domlouvají se s podobnými vládními činiteli jinde, kde se bude prodávat, jak se domluví, co se bude prodávat. Prostě stali se ekonomy, nebo vzali na sebe tu zodpovědnost za tu ekonomiku a podle toho to vypadá. V Evropské unii jenom krátce. Evropská unie z toho jasně vznikla po zkušenostech s národním státem, protože ve 20. století národní stát a jeho konflikty vedly ke 2 neúnosným a opravdu devastujícím válkám. Rozhodli se ne od samého začátku, protože první začátky Evropské unie byly poměrně rozumné, takzvané Evropské hospodářské společenství, což byly prostě určité svobodné zóny, a NATO, což je poměrně obranný systém vzájemné bezpečnosti. Ale dneska se to zvedlo na tu směrem nahoru, kde vzniká evropský politický superstát. Už nejenom ekonomický prostor, nejenom obranný prostor, ale politická supertřída. Tím se oslabuje národní stát, ale posiluje se jiný stát, který je mnohem mocnější a mnohem méně schopný reagovat na
potřeby lidí nejenom v ostatních národních státech, ale v regionech a lokalitách. A druhý způsob, jak oslabit národní stát, je posílit regionalizaci, autonomii regionu. A to Evropská unie opustila. Já jsem jim na to sám skočil před mnoha lety. Oni říkali takzvaná Evropa regionu a ať každý aktivista prostě přijde se svými nápady. Já jsem začal organizovat sérii konferencí, která se jmenovala Hledání nové Evropy. Udělal jsem ji 3krát, jednou v Praze, jednou v Bratislavě, jednou v Neapoli. Chystal jsem se do Lucemburku a spadla klec. Konference nebyla povolena. Hledání nové Evropy nebylo povoleno. Takže evropská superstát, lidé jako Juncker a ostatní, nemají žádný zájem o Evropu regionu a o oslabování státu směrem k posilování regionu. Takže to jenom někdy jsou otázky k tomu. Relokalizace, posilování lokálních systémů. Tohle je obrázek takzvaného průmyslového města, což byl plán Jana Antonína Bati pro Zlín. Oni tehdy tomu říkali průmyslové město, ale mělo to být autonomní, soběstačné. A důvod, proč říkali průmyslové, protože to bylo dávno před válkou a oni ještě nevěděli, že přijde celý nový sektor služeb. Ale proč to tady uvádím, že Československo tehdy ještě bylo vlastně jedním z prvních myšlenkových průkopníků lokální a regionální autonomie. A podívejte se, co Baťové ve Zlíně udělali. Dodneska na to koukáme. A bylo to jenom proto, že byli lokálně schopní. Ne, že byli globálně schopní, to byli taky, ale že lokálně byli schopní. A víte, co bylo je jsme? Od státu nechceme nic, jenom aby nás nechal podnikat. To bylo všechno. Nic jiného nechtěli. Čili my máme odkazy, my máme tradice, my máme i myšlenkové bohatství, které necháváme ležet hladem. Bohužel. Já jsem chtěl říct, necháváme taky ležet hladem Komenský. Komenský, když se podíváte na jeho Orbis Pictus, tak tam učí základní jaksi znalosti ze všech oborů, v podstatě ty děti, ve 3 jazycích. Latina, čeština a němčina. No to je úžasný. Já tomu říkám středověký internet. Když si v tom listujete to děcko tehdejší doby, to je jako internet. Tam je a navíc se učí jazyky. A zrovna tak máme odkaz Karla Čapka, který říkal, největší překážkou demokracie jsou politické strany. On říkal, oni nám říká, to bylo za první republiky, já byl blízko Masaryka a pochopil. A on říkal, oni nám říkají, že máme pracovat ve stranách. Ne, my máme pracovat proti stranám, aby jsme měli své vlastní kandidáty, kteří jsou zodpovědní pouze nám. Ne nějaké maršruty, ne nějakému programu. Takže ten Jan Baťa zemřel v exilu, jak víte, a byl považovaný za zrádce národa až do předminulého roku. Takhle potom vypadá ta relokalizace v podstatě v praxi. Jinými slovy, ten pohyb, kde globálně převážíme fyzické produkty a objekty, ten se přesouvá do místa spotřeby, do té lokality. Dnešní technologie jsou mnohem menší, mnohem kompaktnější, integrované tak, aby se daly používat v menších rozměrech malé lokality.
co představuje ty globální toky, to jsou ty digitální informace, to jsou ty softwary, algoritmy, recepty, programy a tak dále. Čili já, když mám třirozměrnou výrobní tu tiskárnu někde v nějaké lokalitě, že jo, která je poměrně levná, tak já nemusím už si přinášet někde z Tajvanu nebo čertý odkud hotový prostě kusy, já dostanu ten program a z místních prostě prostředků to. Takže to je jenom, že když mluvím o relokalizaci, regionalizaci a lokální ekonomice, tak to neznamená, že se uzavírám a že se izoluji od světa. Ale já se tomu světu vystavuji tak, jak je to nejefektivnější. To znamená, já chci zkušenosti, já chci znalosti, já chci návody, já chci se učit. Ale nebudu to vozit sem a tam. Vaše děti nebo pravnuci a pravnuci se vám budou smát, budou říkat, jestli žili v okamžiku. Vy jste to vyrobili někde na Tajvanu a pak jste to tahali přes Evropu až do Jižní Ameriky a zase zpátky. Když jste si to mohli udělat jinak, jak to děláme dneska, bez skončení. K lokální funkci a k lokálnímu ekonomice my potřebujeme podnikatele. My nepotřebujeme lidi, kteří mají nějaké informace. My potřebujeme podnikatele, kteří umí podnikat. A jak jsem už řekl, podnikat nelze tím, že budu číst o podnikání. Samozřejmě, že to může, ale to není ono. Já musím podnikat. Podnikatelská univerzita je univerzita, která učí lidi podnikat tím, že podnikají. Tak jako se naučíte lyžovat, že budete lyžovat a milovat, že budete milovat a vařit, že budete vařit, no tak se podnikat naučíte tím, že budete podnikat. A zase je to český kořen. Poprvé, a tady vidíte výstřižek, poprvé byl výraz podnikatelská univerzita zmíněn Janem Baťou. Bylo-li v Evropě 20 milionů nezaměstnaných, bylo to proto, že scházelo milion vychovaných, vycepovaných, odvážných podnikatelů, kteří by našli způsob, jak tyto lidi zaměstnat. To řekl před soustem. Tu podnikatelskou univerzitu nikdy nerealizoval. Tak jako mnoho jiných věcí. Ohledně krize, uvědomte si, že Baťovy závody neznali jiný svět než hlubokou krizi. Oni největší rozmach zaznamenali od roku 1930 nebo 32, kdy zemřel šéf Tomáš, do roku 1939. V roce 1939 začala válka a Baťovy závody přešly pod německou. A když Baťa vzpomíná, tak říká, byla u nás nějaká krize. Byla krize v celém světě a my jsme rostli. Proč? Poroučí u nás bankéř? Ne. Stojí s kloboukem v ruce u našich dveří. Službám vždy ochotný Julius Novotný, že? Nechali bychom my jej u nás poroučet? To je to dobré. Ale banky jsou spíše upíry, nežli pařeniště podniká. Představte si jenom, i dneska, v 21. století, když bych řekl, banka má být pařeniště podniká. Banka má být základem podniká. Teď to zní až úplně jako z jiného světa. Lidé, kteří do toho nevidí, jako žurnalisté a podobně, tomu potom říkají soumrak kapitalismu. Už tehdy. Nic nového pro slunce. Aspoň v Evropě tomu tak většinou. Takže všecko jsme měli. A tak skončil bych tady tím citátem, že člověk někdy lidi říkají, když poslouchají ten můj výklad, říkají, to je člověče, to teda je debka. To je pesimismus. A já říkám, není. To je pravý. Já jsem hluboký optimista. Kdybych nebyl optimista, tak už někde zalezu na chatu a nechám vše. A Churchill mě v tom pomohl.
Pesimista hledá obtíže v každé příležitosti. To je pesimista. A optimista hledá příležitosti v každé obtíži. Proto Paťové fungovali v té nejobtížnější době, protože hledali příležitosti. Oni byli optimisté. A ti lidé, kteří nechtějí v těch příležitostích, kterých je dneska po světě 100 000, nechtějí do nich jít a hledají to obtíže a to u nás ne a tady ne a tímhle ne a tohle ne a radši počkáme a vrátíme se zpátky a už je světlko na konci tunelu a takovýhle debily. To jsou pesimisti. Je ta sklenice poloplná nebo poloprázdná? To mě říkal farář přesně. Já jsem říkal, proboha. Za prvé, žádná sklenice není. Neexistuje něco v ekonomice, v životě nebo ve společnosti, co prostě tam sedí takhle a je to poloplný nebo poloprázdný. Tohle přeci nemám problém říct, jestli je to poloplný nebo poloprázdný. Tady mám to přesně na půl, tu sklenici. Tak co, je poloplná nebo poloprázdná? Aj. To je právě aj znamená, že to je přesně na půl. Každá sklenice, ono je to takový jenom model pro různý ekonomický, životní a jiný jevy, je v procesu. Jestliže není v procesu, tak je to sklenice někde sedí v hrobce a nemá s námi nic společného. Tady vidíte jasně na téhle sklenici, že je poloprázdná. To poznáte podle té pěny, že se z ní upíjí. Tohle víte, že je poloprázdný, tohle vidíte, že upíjí. Když čepuje sklenici piva z ten vrchní, nebo kdo to dělá, tak je samozřejmě poloprázdná v té puse, protože on teprve dolévá. Takhle vypadají všechny jevy ekonomický a společenský. Takže tohle není dobrá příměra. Já to chci zdůraznit, že hledání pesimismu a optimismu v tom, jestli sklenice je poloplná nebo poloprázdná, je nesmysl. Vy musíte rozumět tomu jevu, jeho příčinám a musíte rozumět tedy, jestli ji vyprázdňujete, jestli si pochutnáváte na tom pivu, tak je samozřejmě poloprázdná. A jestliže ji naplňujete, jestliže se těšíte na to, tak je samozřejmě poloplná. A takhle to ve světě, v životě i v ekonomii je. A my jsme to jenom nechali takhle zhruba takovým poměrně jednoduchým způsobem myšlení. Takže na závěr, jaká je strategie pro státy, pro regiony, pro města, pro lokality a pro jednotlivce? První je třeba pochopit. Jestliže nepochopíte, co se děje, nemůžete udělat diagnózu, nemůžete se učit, nemůžete vlastně přistoupit k tomu problému, který vás tíží. Druhý krok je přizpůsobit se. Vy musíte rozpoznat, že to je něco, co je nad naše prostě intervence a nad naše. Je to přirozený proces, který je daný touhou po lepším životě a touhou po lepší životní úrovni, to znamená růstem produktivity práce. Zemědělci nechtěli, aby přišel průmysl. Nechtěli průmyslovou společnost. Stejně jim to nepomohlo. Dělníci v průmyslu nechtěli, aby přišla společnost. Dělníci, teda pracovníci ve společnosti služeb, nechtěli, aby přišla státní dominance. My můžeme říct, my chceme globalismus, ale ještě před 20, před 30 lety moji studenti chodili demonstrovat proti globalismu. Já jsem říkal, to nemá význam. To není konspirace, to si nikdo nevymyslel, ten globalismus. Zrovna tak si nikdo nevymyslel relokalizaci. To je jenom pojmenování věcí. Když věci pojmenujeme, tak je začneme chápat. A přizpůsobit se znamená toto, že nepůjdu proti novosti, že nepůjdu proti spontánním pohybu, že využiju jich a využiju
těch příležitostí, které mi nabízí. A těch příležitostí, které nabízí nový svět, relokalizace, je nekonečně mnoho. A jediné, co k tomu potřebujeme, je vzdělávání pro řešení problémů a pochopení, že podnikatelé a podnikatelství v tom dobrým slova smyslu je skutečně cestou k řešení problémů, který stát dneska řeší. Nedovede, protože jediné, co stát umí, je, že bude rozdávat vaše peníze na věci, které spíš pomáhají posilování státu, než posilování občanů. Děkuji vám za pozornost a omlouvám se, že to bylo trošku delší. Opravdu jsem se snažil krátce, ale někdy to nebylo. Dobrý večer, pán profesor. Funguje. No však môžeme hlasnejšie. Moje meno je Božgaj. Áno. Jasné. Moje meno je Božgaj. Ďakujem za zaujímavú prednášku. Veľa vecí by sa dalo o nich diskutovať. Ale mám na vás jednu otázku, čiastočne to vyplynulo z toho textu, čo tam bol zverejnený. Ja by som rád vedel váš názor na jeden výrok Henryho Forda, ktorý hovoril, že je dobre, že ľudia nepoznajú náš bankový systém a monetárnu politiku. Keby to poznali, do rána tu máme revolúciu. Tak rád by som poznal váš názor na túto tézu. No já nejsem Henry Ford a nemůžu tedy takhle silně to říct, ale já myslím, že jsem to vyjádřil, že jsem citoval toho Baťu, který říkal, že ty banky jsou spíše upíry než pařeniště podnikání. Ford na to měl podobný názor, jenom ho vyjádřil ještě před Baťou, že jo? Ale ten názor byl podobný. Čili my potřebujeme banky právě na ty lokální a regionální úrovni. My potřebujeme banky, které by byly velmi blízko těch podnikatelů, velmi blízko těm lidem. Baťa měl svoji banku. Čuba ve Spišovicích měl svoji banku, že jo? Čili já k tomu nemůžu nic víc říct, než že s tím souhlasím a že to jenom ukazuje, že to je bolest, která trvá v lidsku po staletí. Že teď už i Kristus vyhnal bankéře z chrámu. Prostě my potřebujeme, aby bankovnictví bylo propojeno nikoliv s politikou, nikoliv s médií, ale aby bylo propojeno s podnikáním. A tím nemyslím to velké podnikání státní, ale myslím právě to regionální malé podnikání, které potřebuje finanční podporu právě protože prorážejí nové cesty a hledají nové způsoby. Takže pro mě to je jaksi Dobrý deň, ja sa volám Martin Regulis z nadácie FANEK a ja by som sa chcel spýtať, hovorili ste o tom,
že štát by mal robiť vlastne regulácie v rámci v rámci ekonomiky, v rámci ekonomických aktivít. Chcem sa spýtať, či si myslíte, že toto môže robiť iba štát, alebo či to môže robiť, povedzme, nejaké súkromné organizácie, respektíve, keď sa bavíme o takých veciach, ktoré sú všeobecné, ako napríklad tie jedy a tak ďalej, či sa nedá jednať aj o nejaké obyčajové právo, alebo nejaké, či tam je potrebný štát a do akej miery. Já jsem plně přesvědčen, že sice některé regulace patří do sféry státu, protože se týkají, řekněme, vyloženě ochrany před nebezpečím, který se nedá dělat lokálně nebo místně. Ale zároveň si velmi dobře umím představit, že v různých lokalitách, kde lidi mají různé požadavky a různá přání a různé preference, je možné regulovat místní trh také s místním seskupením a místním uskupením. A dokonce se domnívám, že za těchto podmínek by místní obyvatele a místní konzumenti spíše respektovali ty lokální pravidla, než ty pravidla úplně státní, tedy nadlokální. Ale nechci říct, že nejsou regulace, které musí dělat stát, že, protože se skutečně jedná o celoplošné věci, ale umím si představit, že v těch lokalitách by ta regulace mohla probíhat v lokálních podmínkách a že tudíž ta role státu, tak jak to říkal Baťa, že jo, od státu chci jedině, ať mě nechá pracovat, protože on byl 4krát za sebou starostou města Zlína, aniž by měl politickou stranu, že jo? A samozřejmě, že měli svoje vnitřní hodnoty a regulace ve Zlíně, co se může, co se nemůže. A lidi to dodržovali. Takže nechci být mnoháslovný, ale prostě vidím, že ty regulace nemusí být. A když si je stát začne příliš přivlastňovat, tak právě ty lokální podmínky a ty lokální uskupení by měly se tomuhle bránit, a ne se bránit nějakýma demonstracemi, ale tím, že se začnou dělat svoje vlastní regulace. A jestliže lidé je budou dodržovat s větším zájmem a s větším pochopením než ty státní, no tak to je ta cesta k osvobození, to je ta cesta k autonomii. Cesta v ulicích není obvykle cesta k osvobození. Ještě ostane v Prahu. Dobrý deň, meno Lukáš Pavol. A v prvom rade ďakujem za výbornú prezentáciu, ktorú pokladám za veľmi modernú až nadčasovú. A ja mám dve otázky. Jedna otázka sa týka tiež tých intervencií, tých zlých intervencií a dobrých regulácií. Ja si myslím, že problém tých zlých intervencií a dobrých regulácií, že sa častokrát politicky stiera rozdiel medzi tým. Áno? To znamená, to, čo my vnímame ako zlá intervencia, tí politici to proklamujú ako dobrú reguláciu. Typická vec je napríklad Uber. Áno, carsharing aplikácia, ktorá v Amerike veľmi Uber. Uber, to je aplikácia na zdieľanie aut. V Nemecku to zakázali a v Kalifornii to funguje úplne bežne. No ale ja som zmiňoval taky to New Jersey, že jo, a Texas a tak. No a čo chcem povedať je presne to, že tie intervencia sa vždy politicky zneužíva ako dobrá regulácia. No, nemecká vláda argumentovala, že chránia taxíky a taxikárov a tak ďalej vlastne. No a je to zlé. A preto sa mne osobne napríklad nepáči, že by vôbec vláda mala možnosť rozhodovať o takýchto reguláciách. Ja inklinujem viac k tomu anarchokapitalizmu, priznám sa. To je jedna vec, otázka. A druhá otázka potom je, že neviem, či to sledujete, ale objavujú sa kryptomarkety. Áno, to znamená, že neregulované trhy v nejakom temnom darknete alebo v nejakom internete a tie kryptomarkety de facto nie sú nejako regulované, lebo tam všetci sú anonymní. Fungujú tam rôzne mechanizmy, obchodné mechanizmy ako reputačné služby alebo reputačné modely. Fungujú tam exclusive services, alebo to sa nazýva po česku slovensky notácka úschova, ktoré napriek tomu, že to nie je nejako regulované, tak je tam 98-99% zákaznícka spokojnosť. A tieto kryptomarkety sa napríklad používajú na to, aby ľudia si mohli kúpiť lacné lieky napríklad v Spojených štátoch, pretože ceny
ceny liekov Spojených štátov sú prudko navýšené a proste lobované nejakým spôsobom tými farmaceutickými spoločnosťami. A efektom je teraz taký, čo ja sledujem, že tie farmaceutické proste firmy začali lobovať americkú vládu a americké ministerstvo spravodlivosti plánuje vydať vlastne, aby všetci kuriéri ako FedEx otvárali obálky a zásielky. Otázka, že ako to vnímate a čo si o tom myslíte? Zaujímavý váš názor na toto problém. Já to vnímám samozřejmě, no, tak já jsem se k tomu vyjádřil, některé věci jsou lépe regulovatelné místně nebo v těch lokálních podmínkách, že jo, a některé věci zůstávají jaksi v doméně státu. Já jsem tady uvedl regulační nebo intervenční selhání v mnoha amerických státech a ten Uber nebo Uber, ten je zrovna tak persekvovaný v Německu, jako je v některých amerických státech. Je to prostě součást toho, že stát se stává dneska v podstatě ekonomickým faktorem, který se domnívá, že má ekonomiku ve všech směrech a za všech okolností na starost. Takže v tom si rozumíme a já tohleto prostě podporuji. A to, že říkám, že některé regulace patří do sféry státu, obzvláště regulace, které se týkají nějakého terorismu nebo nějakého opravdového ohrožení, na které ani lokální, ani místní regulace nestačí, no tak to si myslím, že je rozumný pohled, že není možný. Samozřejmě, že stát velmi často podvádí a skrývá intervence za názvem regulace a tak dále. Proto říkám, že je nutný opravdu se vždycky zamyslet jak na rozdíl mezi intervencí a regulací a nenechat se jen tak prostě jaksi ošidit. A zrovna tak s tím svobodným a volným trhem. My máme jazyk, za kterým se dá hodně skrýt. Proto z vás, kteří pracují v těchto sférách, tak si uvědomujete, že velmi často užíváme tentýž výraz a každý tím myslíme něco jiného. Proto je potřeba se začít věnovat těm definicím trošku přesněji, aby jsme věděli, o čem se vlastně mluví. Čili jo, definovat si, co to je volný trh a co to je svobodný trh. Definovat si, co je intervence a co je regulace, nebo co je regulace jaksi plošná, nebo co je regulace místní a takové věci. Aby jsme věděli, o čem mluvíme. To je samozřejmě věc už vzdělávání a školství a školení, ale celá řada našich politiků, nechci tím říct, že jsou vzdělání schopní, ale neškodilo by, kdyby se pokusili v některých těchto směrech nevycházet jenom z vlastních zdrojů, které se naučili někdy před 20, před 30 let. Ďakujem pekne. Pán profesor, za veľa námetov na rozmýšľanie, volám sa Terezia Lenisová. Mám takúto otázku. Keďže je chýba ten sektor, ktorý by pohltil vzniknú tú obrovskú nezamestnanosť, ako vidíte, pán profesor, riešenie chudoby, akútnej chudoby, ktorá sa musí riešiť dnes, aby zajtra nebola revolúcia, a kým nabehne to riešenie, ktoré ste na záver naznačili, že bude fungujúce podnikanie, ktoré ich vcucne. Vďaka. To je závažná otázka. Sami, já jsem to myslím neřekl v úvodu, ale jeden z těch problémů, který je dneska globální, je, že se rozšiřuje ten rozdíl mezi maximálním bohatstvím a maximálním chudobou. A to je skutečně pravda a už i zastánci takového statu na to poukazují, protože je to velký problém. A já jsem velmi
jednomyslně přesvědčen, že to je velký problém. Já se domnívám, že ten rozdíl mezi tím maximálním bohatstvím, které je historicky nepoznané, a maximální chudobou, je způsoben opět státní intervencí. Já vám řeknu proč. Ve Spojených státech se nalévá do ekonomiky tiskem peněz, jak jsem již řekl, miliardy a miliardy dolarů každý měsíc. Ty peníze, jelikož jsou v nulovém jaksi úroku, tak nenacházejí svoji cestu do ekonomiky, nenacházejí svoji cestu do podniků, nenacházejí svoji cestu ke spotřebitelům. Proto nemáme inflaci. Jo, lidi říkají, jak to je možné, že tolik peněz se leje do ekonomiky v Americe a není žádná inflace. A ta inflace se přesunula do spekulací burzovních. Jo, čili burzovní ceny rostou na všechny rekordy a ty peníze se našly cestu do spekulací a do sázení a do všeho toho. Jenom určité vrstvy mají maximální benefit z těchto spekulací a z těchto burzovních prostě systémů. Čili ty peníze tam jsou, ale oni nahrávají jenom těm nejbohatším, kteří můžou si dovolit spekulovat a hrát ve velkém. Takže ty nůžky se vlastně pořád takhle rozjevují. Jak na to, nebo co na to? V lokálních a regionálních rozměrech je řešení komunity mnohem blíže k lidem, kteří jsou chudí nebo kteří nemají tuto možnost uspět v těch velkých globálních systémech. V těch lokálních systémech se může chudoba odrovnat tím, že lidé budou dostávat kvalitní a zdravé a dostupné potraviny a produkty z místní produkce. Příkladem toho je Švýcarsko. Švýcarsko má takzvané kantony a ty kantony jsou zodpovědný za ten region nebo za tu lokalitu. A jestliže se v takové komunitě ukáže, že se tam objeví nějaký vysoce produktivní způsob, jak třeba vyrábět rajský jablíčka, že? Tak samozřejmě ta komunita nemůže zaměstnat všechny lidi, kteří byli původně zaměstnaní ve výrobě těch rajských jablíček. Čili ta komunita pak je schopná rozdělit ten produkt, který by jinak musela by podporovat lidi v chudobě a v nezaměstnanosti, tak oni zavádějí systém takzvaného zajištěného příjmu. To znamená, každý občan té komunity, každého toho kantonu dostane příjem, který je nezávislý na jeho pracovním vypětí. Toto nahrává právě té společnosti, která je hodně technologicky vyspělá a která má vysokou produktivitu práce. Ten výpočet byl udělaný v některých těch kantonech švýcarských asi na $30,000 ročně. K tomu si pak každý ten občan může podle svého vědomí a svědomí zařídit další zdroje příjmu. Buď to někdo se vzdělá a bude pracovat pro nějaké firmy, které vyžadují stále vyšší a vyšší vzdělání. Někdo může vypomáhat v sousedství, protože má určitý schopnosti. Někdo může si pěstovat králíky nebo slepice, nebo jak ho to napadne. Někdo může prodávat obrazy nebo psát básně a někdo se lehne do houpačky a nebude dělat nic. Ale prostě my se přibližujeme do situace, kdy musíme problémy chudoby řešit jiným způsobem, než jenom zajišťování práce.
Protože v těch nejvyspělejších zemích, jako je Švýcarsko, jako jsou Spojené státy, jako je Norsko, už nastává situace, kde ta komunita se musí o ty lidi postarat tímhletím zaručeným příjmem. To referendum má proběhnout ve Švýcarsku příští rok nebo rok potom a uvidíme, jak to dopadne, ale v každém případě je to první takový hledání toho řešení problému chudoby. Problémy chudoby, jak jsem popsal, my nemůžeme už dneska řešit tím, že budeme vytvářet umělý pracovní místa. To je teď, s čím přišel Juncker, že udělá prostě za 300 miliard euro, že udělá prostě projekty, kde lidi budou kopat a opravovat silnice a tohle. To jsou všechno jenom dočasné věci. To není to, co ta ekonomika potřebuje. Takže já vám nemůžu říct přímo nějaký detaily toho řešení, já jenom si říct, že tohleto komunitní řešení, tahleta autonomie jaksi lokální, má možnost bez státní byrokracie ten svůj celkový domácí ekonomický produkt rozdělovat tak, aby měla maximální uspokojení a aby v té komunitě ty rozdíly byly únosné a minimální. Jestliže se to podaří v té jedné komunitě, ty ostatní komunity se budou učit a budou to navzájem také. Čili já si můžu představit snižování, rozvíjání těch nůžek toho rozdílu na té lokální úrovni, že se dá snižovat, protože všichni známe, všichni jeden druhého známe, jak to tam je a můžeme se dohodnout, jakým způsobem tu komunitu vlastně řídit. Ale co se týče globální společnosti, tak tam je ten problém v podstatě neřešitelný, protože lidé mají možnosti ty peníze, které vytáhnou z individuálních komunit, použít mimo té komunity. Můžou je použít globálně. A použijou je prostě k různým takovýmhle spekulacím. Víte, není úplně náhodou, abych tomu ještě řekl, že vidíte také v posledních letech velmi výrazné úsilí regionu a lokalit o samostatně. Podívejte se, Skotsko se chtělo vyloučit z anglické ekonomiky. Katalánie se chce vyloučit z anglické ekonomiky. Severní Itálie se chce vyloučit. Severní Itálie, některé regiony dokonce jsou ochotní zaplatit státu daně na 10 let dopředu. Jenom za to, aby měli svoji autonomii. Ta autonomie je důležitá proto, že ty, tak jako je to u jednotlivců, že ty regiony, které jsou úspěšní, které spolupracují, které jsou inovativní a mají se dobře, tak jim stát bere peníze a v zájmu tzv. Solidarity a rozprostře po všech ostatních jaksi regionech. A ty regiony vlastně ztrácejí motivaci pro to, aby tímto způsobem fungovaly a ty, kteří dostávají ty podpory, ztrácejí motivaci k tomu, aby se jim vyrovnali. Takže celkově to řešení tady nepřichází a je to jenom takové řešení na oko, abych tak řekl, který je jenom dočasný. Já to znám na příkladu Severní Itálie. Severní Itálie, dokud šla podpora státu, tak lidé ty peníze spotřebovali, utráceli, nic nedělali a chudoba zůstávala furt stejná. Jakmile stát přerušil tyto podpory, začali se starat sami o sebe, začali v těch komunitách fungovat a dneska je Severní Itálie jedním z nejsilnějších a nejbohatších regionů vůbec v Evropě. Takže víte, my jsme se v té Evropské unii jsme se dostali také do určité závislosti ve smyslu takzvaných podpor. My už neznáme, nevíme, co to je podnikat, my známe jenom podporu podnikání. Podpora podnikání je něco jiného než podnikání. Podpora podnikání je svět sám o sobě. Já se vám přiznám soukromně, že jsem to poznal na vlastní kůži.
že jsem pracoval pro určitou instituci tady státní a byl jsem konzumentem prostředku a vím bezpečně, že jste konzument. A že všichni chtějí, abyste byl konzumentem. Nikdo se vás neptá, co děláte, nebo čemu to užíváte. Jo. Prostě podpora podnikání je svět sám o sobě, který si žije svým vlastním systémem. A vychovávat generace, které od samého počátku jsou závislé na podpoře, to není cesta z chudoby. To je závislost, která ubírá těm lidem schopnost postarat se sám o sebe, uchopit, v čem je nejlepší a snažit se o tohle. Já jako profesor, prosím vás, já jsem nevěřil svým očím, já jsem přišel na univerzitu a měli jsme obhajovat dizertačních prací, kde bylo jich 12. A prvních 7, myslím, měli v názvu, v titulu té dizertační práce slovo podpora. Nějakým způsobem, jak nejlépe získat podporu, jak nejlépe využít podporu, jak rychle, jo, a to byly dizertační práce doktora. Tak při těch 7 už jsem si řekl, to snad je jiný svět. Tak jsem řekl, pánové, svým kolegům, všimli jste si, že máme jenom dizertace, které mluví o podpoře a nemluví podpora vzdělávání, podpora podnikání, podpora tohohle. A nic nemluví se o té realitě. A oni se hlubu se zastyděli, protože jsem měl pravdu. A zajímavé bylo ale zase, že ta reakce byla tak hrubá, že ty další doktoranti propadli. V tom momentu to bylo zakázané v jejich hlavách a už je nepustilo. Takže takovéhle věci by se neměly v obhajově vůbec dostat. My bychom neměli přeci vychovávat elitu, která se umí vyznat. A já když někdy poslouchám politiky a říkají, no, samozřejmě, že to neschvaluju, že jsme tak laxní, ale prostě to, že nějaký ty podpory jako získáme, a že ale stejně s nimi nic neuděláme a spotřebujeme, rozdáme nebo rozkrademe, to taky není žádná příprava pro budoucnost. Takže mnoha slovy jsem vám odpověděl, že v podstatě vkládám velikou důvěru v to regionální řešení problémů chudoby a nevkládám velkou důvěru v centrální a státní řešení. Děkujem. Já si dovolím doplnit otázku, alebo teda aj môj komentár, že zneužijem svoje postavenie z mikrofónu. Ja plne súhlasím, že práve to smerovanie decentralizácia, secesia, konkurencia, to sú práve tie zdroje bohatstva, ale zároveň ste povedali, že kultúra závislosti, alebo naznačili ste, a mentalita preplatenosti je problémom na podnikateľskej úrovni a na úrovni občanov. Ja mám obavu, a teda práve som počul váš názor, mám obavu, že aj ten navrhovaný garantovaný minimálny príjem, univerzálne pre všetkých, vopred garantovaný ako cash dávka, môže prehlbiť túto kultúru závislosti a znížiť sebestačnosť ľudí, lebo vopred budú očakávať, že dostanú niečo ako keby za nič. Myslíte si, že je to podstatná obava, alebo to je čiatočné riešenie, pragmatické? Musíte si uvědomit, že my se na tyhle věci díváme z hlediska úplně jiného společensko-politicko-ekonomického systému. Naše zkušenosti jsou tak, jak jste popsal. My nerozumíme tomu, jak tyto systémy, které teď vznikají, a tím myslím i ty vůbec ty lokální a tak dále, jak budou fungovat. Je to, jak když se ty společnosti začínají utvářet. Já si myslím, že taková lokální společnost, která by se nedokázala vnitřními prostředky zbavit tohoto způsobu zneužití,
To znamená, že by tam nebyli vůbec žádní lidé, kteří by nějakým způsobem byli motivováni tou výrobou, tou produkcí toho hodnoty. Kdyby všichni tedy zůstali jenom ležet v těch koupačkách. Takže ta komunita by zkrachovala v podstatě do půl roku. Čili ta komunita spoléhá na tuhletu, papež o tom minule mluvil, na ty diverzifikaci těch lidí. Jsou různí lidé. Jsou lidi, kteří chtějí být nejlepší a chtějí pracovat a chtějí dosáhnout. Jsou lidi, kteří by chtěli dělat to, co oni sami by chtějí dělat nějaké umělecké věci nebo nějaké takové příjemnější, ne tak ambiciozní věci. A je i pár lidí, kteří prostě by přijali ten minimální plat a upravili by ten svůj životní styl tomu. Ne všichni lidi jsou takhle ambiciozní, čili ta diversifikace těch lidí by mohla se projevit právě v těch lokálních systémech. V současné době ta diversifikace je minimální, všichni vychováváme a vzděláváme všichni stejně, všichni se učíme ze stejných knih, všichni se učíme stejné věci. Ta společnost je jakoby bez ochrany. Mě to připomíná někdy ty ohromný pole žlutý v České republice, ty řeky. To je monokultura znalostí. Jestliže všichni umíme jenom tu jednu věc, všichni se učíme tuhle doktrínu, nebo tuhle teorii, nebo tenhle přístup, tak všichni máme stejnou znalost. My jsme jako intelektuální monokultura. A víte, co se děje s monokulturou? Do toho, když se pak ukáže, že to nefunguje v určitý fázi, nebo že to bylo nějakým způsobem tímto realitou znehodnoceno, tak my pak už nemáme se kam obrátit. My máme vlastně všechny vzdělaný stejným způsobem. Proto a navíc ještě vytváříme, jestli jsou někteří z vás ze vzdělávací sféry, vytváříme akreditační komise, které ještě navíc tlačí zcela oficiálně, že když někdo zkusí dělat něco jiného nebo jinak, tak ho setřu a řeknu žádná akreditace. My právě potřebujeme, aby každá škola, každá univerzita přinášela něco nového. Já to říkám studentům asi takhle. Jestliže najdete svoji vlastní cestu, jestliže najdete svůj vlastní způsob, jak myslet a jak se chovat a jak jednat, jak se uživit, tak jste přispěl společnosti. Vy jste rozšířil škálu možností pro tu společnost. Jestliže si podnik najde svoji cestu, tak přispěl. Jestliže si škola najde svoji cestu, přispěl. Jestliže si jedinec najde cestu, přispěl. Jestliže ale já skopíruju, obajcuju, převezmu někoho jiného cestu, tak já nepřispěju ničím. Já jenom to opakuju. Takže když děláme všichni stejně, jak se můžeme poprat s těmi výzvami, které jsem tady jenom naznačil? To jsou veliký výzvy. Čili my se s nimi můžeme poprat právě skrz tu diverzifikaci. A já jsem byl velmi vděčný, když jsem to slyšel od papeže, protože mě to neznělo jako církevně, mě to znělo, ano, to je pravda. My musíme začít znovu oceňovat a ohodnocovat rozdílnost. My musíme říct, je dobře, že někdo to dělá jinak, je dobře, že tenhle podnik jde jinak, je dobře, že tenhle jedinec se hledá jinou cestu, je dobře, že tahle škola neučí jenom keynesianismus a monetarismus, ale že učí třeba i biologický a že učí von Hayeka, že prostě každý pohled má svoji hodnotu a pro každý pohled se musí najít rozumná míra. A já si myslím, že když nezvládáme tu diversifikaci,
nebo tu diverzitu takhle v těch centrálních a globálních systémech, že tím, že ji zvládneme na tom regionálním a místním systému, kde to je v našich silách, každý ten region bude jiný, každý bude přispívat něčím jiným. A ta zeměkoule se znovu přestane být tím kolem té žlutý řepky. Začne fungovat jako přirozený systém, kde každý ten druh má to svoje vyčleněné místo. Proč se tak začínáme starat o to, aby jsme zachránili i ty nejmenší kapsy těch různých živočišných a rostlinných druhů? Právě proto, že to je ten úžasný symbol, jak příroda funguje. A my vlastně fungujeme proti evoluci. My fungujeme ne tím, že to jenom ničíme, ale že i sami sebe zbavujeme této diverzity. Takže teď jsem se trošku rozpovídal, ale prostě já si myslím, že nemáme zatím jasnou představu, jak to funguje, protože neumíme si představit, že lidi, kteří zneužívají a myslí v rozměrech dnešního skorumpovaného systému, si to přenesou automaticky do tohoto systému. Navíc nový generace se rozhoduje do nových systémů a velmi rychle tyhle ty návyky, že budou okrádat, kde se jen dá, v komunitě, kde na vás každý vidí a každý ví, co děláte, že byste byl z takové komunity vyloučen okamžitě. Takže bych se neobával, že by to zůstalo. Myslím, že právě tieto slova aj o konkurencii podložené diverzitou